No a pojď. Oh, ne! Hare! Pojď, pojď! Komplikovaný. No, když tam nebylo... No, mohl co dovit, hodně. No, to bylo co Mezi! To je ono! A je větší. Debo! Nedáme si cenu! Kubi! Startuj! Tak! Jo, pojď Nárej! No zase, jo, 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 Sami před bránou. Výborně, Kubí, tak hrajem, tak hrajem. To je nám prostě toto. Krásná akce. Pojď, Matý! Už! No, lepší. Pojď! Už je tam zasnul. Dobře, Domino! Hrejte! Dva zás, dva dvě gólovky a nic. Hej! To jedni ten rozsvět. No, komplikovaně do té obrany. Domino naučil druhkrát udělat. Modrý teda, ale... Ty rohy jste nějaký. Kuce, napolníte se mu! Děti, jak to házíš? Jo. Že aspoň nějak prší. Tam jsem ten prší. Ruky nepohyb! Ještě! Ještě!
No, a teď! Jo! A bum! Jo! Cibule tam nějaké zvolili. Ne, tam jsou nic tady, jo. Není slyšet. Hezký! A uteč mu! Dobře! A znova před něho! To je gol! Jo, vlastně vaše nebyla tyčka, to zapomněl. Dobře, že to splněno. To byla největší střela. Tak jo, konečně střela. A já říkám, jako ještě netrefil tyčku, takže už měla splněno. Dobře. No to zbudí se na věc. Víš co já vždycky říkám? Já bych chtěl být medvěd, rozumíš? No já taky. Protože nikdo by ti neřekl, že jsi tlustý, rozumíš? Přes zimu to zhodíš. Jo? Chlupat ty můžeš být, chrapat můžeš a ještě co. Nejlepší je být medvěd. Já taky. Blb je hozený, ne? A ne? Nechej, dobře, Rohy. Pojď to pod němu. A blíž. A znova. Dobře. O, běž před ránu. Dobře. A ty to. Aldo, běž. Jdem na gol! Jak jsi chtěl, tak běhal, taky nabíje! No! Dozadu Honza, útok! Honza! Kde je útok? Tyjo, tak to bylo. Ješ! Dobro! Honza, stavit! Tam se fakt tomu bude. Jogi, pojď! Nabíjem, počkej! Nestujte ale! Líhejme se! Pojď! Pojď, Akčo! Pojď! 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 Pojď!